Dobrý den u dalšího rozhovoru Deep Talks dneska s Josefem Dvořáčkem. Ahoj Josefe, vítej. Ahoj, ahoj. Já než tě představím, tak jenom řeknu, že partnerem tohle z toho dílu podcastu je společnost Rejnet, která dělá české crm -ko. A abych představil tebe, tak ty děláš ředitele společnosti Zonentor, což jsou takový ty čaje, byliný, a vlastně důvod, proč jsem si tě pozval, je, že jsme tě měli na konferenci leadership a že máte úplně úžasnou firmní kulturu. Děkuji moc, jo, moc se to vážím. <laughs> no, a já tím rovnou začnu. Tak uh, naše společný téma je spokojenost v práci. Tak kdybyste to měl za sebe zjednodušit, co si myslíš, že je klíč ke spokojenosti v práci? Jejda, tak to je hodně těžká otázka, úplně na začátek, ale já si myslím, že že to úplně nejdůležitější je, aby, aby se vytvořil tým lidí, kteří vedou tu firmu a aby ty lidi, který vedou, měli rádi ty lidi, který jsou jako kdyby hierarchálně dole. Já to nemám rád, protože mám raději nějaký kruhový řízení, ale myslím si, že to to největší nebezpečí nějaké spokojenosti v práci je to, že zůstane nějaká bariéra, dělící čára. A ty lidi, kteří jsou nahoře, žijí ve svém světě, a ty lidi dole mají prostě ten pocit, že že vlastně to není jejich práce, že to není to, co na čem oni by rádi dělali. Nejsou seznámeni třeba s tím, proč se to jak co dělá. No a tím začíná frustrace a, a vlastně nějaké oddálení. Jo? A myslím si, že. Úkol těch lidí, kteří jsou nahoře, je, aby se vytvořilo co nejvíc těch příjme, které jdou přímo dole, těch průsečíků, a, a aby tam proudilo co nejvíc energie, dobré, aby se tam vyměňovaly i ty špatné věci, které se třeba dějí ve firmě. No a, a ten základ je, myslím si, že aby, aby ty lídři, kteří vedou firmy, aby to skutečně začali pojímat jako službu. Víc než. Jakože, jo, teďka nedávno jsem se potkal s jedním klukem, on pracuje v korporátu, tak mě říká, hele, dosadili nám teď Švýcara. A, a říkám, no dobrý, jak, kdo tam byl předtím? No, roka půl předtím tam byl Nor a předtím tam byl Afričan, jo. A vlastně po dvou letech tam přijde někdo a ten, jeho cíl je osekat všechno, udělat a tak dále. Já myslím, že jako že jako ta nejkrásnější věc je, když ty lidi, kteří se sejdou, je spojí ta myšlenka, jo, nějaký nadšení, je to prostě baví ty lidi. A ten vedoucí tým tuhle, tudle, tudle nadšení dovede protchnout do té firmy. A potom si myslím, že to jako ta firma září. Jo. A jedno, jestli děláš rohlíky, pivo nebo, nebo cokoliv jiného. Já můžu říct, že já jsem u vás byl že na exkurzi, viděl jsem, jak to u vás funguje jako zevnitř a fakt mě překvapilo, že všichni ty lidi se u vás jako usmívali, jo? že to bylo opravdu takový, že ta atmosféra, jako podle mě, když je dobrá firm kultura, tak když do té firmy vlezeš, tak to vidíš. Vidíš to hnedka, dalo by se to jakoby krájet, že? vidíš to z těch detailů, že ty lidi, jak se pozdravějí, co si řeknou. A za mě teda, co ty bereš jako pro tu kulturu, co vy jste v tom zonentoru udělali pro to, aby vám to takhle fungovalo? Co byly nějaké jako důležité momenty, nebo bylo to tam vždycky takhle, nebo bylo to v tobě vždycky? A takhle já bych nerad, aby vznikla taková, taková aura, že v Zonentoru je všechno naprosto ideální, ne. že se nikdy nepohádáme a tak dále, protože samozřejmě řešíme i nepříjemné věci, ale já si myslím, že, že ten základ je, nebo já jsem se vždycky snažil hodně času trávit s těma lidma, jo? jako být nějak jako u prostředních a vědět, že tam člověk je pro ně. A to stejný myslím, že i ti kolegové, který máme, dneska máme vlastně v tom týmu vedení asi 8 lidí a, a vidím to, že jako vybírám si ty lidi podle toho, jako kdyby to byla moje rodina, jo, hmm. trochu. Musím říct, že tohle je, tohle je hrozně důležitý, ta taková ta otevřenost a tak, a ty lidi to nesmí štvát chodit do práce, jo? A Myslím si, že máme jednu krásnou pozitivní věc a to jako to se musí docenit, že máme krásný produkt. Jo. Jako dělat bylinky, bylinkový čaje, to je věc, že spousta zákazníků tě miluje a mají rádi a my jsme se sešli taková parta lidí, který to fakt jako baví. Jo. A ty holky, které u nás pracují, tak to je jako vidět, že jim září v oči, jsou hrdí na ty produkty vlastně a mnohdy vidím, že prostě přichází s nápadama a a to jako vytváří takovou určitou spokojenost. Jo. Ale musím říct, že to není jako moje zásluha, že je to především zásluha jako toho týmu napříč. Ale to neznamená, že neřešíme i takové nepříjemné věci. Jako opravdu, jako měli jsme diskuze o tom vůbec, jak, jak třeba řešit to, když někdo z firmy odejde. Jo. Nebo jak jak se rozloušit s tím člověkem. Někdy musíš řešit i nepříjemné věci. A to jsou všechno jako aspekty, které jsou hrozně důležité, které nakonec jako mají vliv nějak na to, jak, jak tě lidi vnímají a jak se chovají. No. To je možná pravda, že v těchto výpad, těch situacích se ten leadership ukazuje ještě víc, než v těch, kdy to všechno funguje. Že? <tějí významený> Přesně tak. No. A já musím říct, že kolikrát k nám lidi přijdou a, a jako chtějí chtějí nějaký recept takový za A, za B, za C a, a třeba se jim velice líbí, když jsme otevřeli vlastně ten turistický projekt Blinkový ráj, to znamená, tam je skutečně krás, úžasná parta lidí, který, jako který se zajímají o kafe, dělají si školení, opravdu máme úžasné projekty na kávu, vůbec celý ten koncept té kavárny a čajovny, který jsme udělali v Čejkovicích s domácími dezerty, máme dneska vlastní biocukrárnu, tak vůbec ten, ta parta lidí kolem vytvořila takový jako opravdu skvělý tým a, a, jako lidi tam rádi jezdí, je tam dobrá atmosféra. Rodiny s dětma, že na víkend, že Rodiny, jo, je rodiny s dětma, vám. jo. My jsme, patříme dneska vlastně k nějakým top výletním cílům na Jižní Moravě, kousek jako od lednice. <laughs> Já jsem to vlastně nikdy nechtěl, jo. A ty lidi sami přišli s tím, že je to baví a vysadila se tam zahrádka, vlastně je to rozšiřovat. A, a tak jako z toho mám uh, opravdu radost. A pak se mě lidi ptají, jak se to vlastně dělá. A já musím říct, že vlastně jako dobrý je do toho modne zasahovat. Jo? Mm -hmm. Že mnohý ty věci vlastně e, zjišťují, že ty šéfové těma vlastníma myšlenkama a tím šťáráním do těch dobrých nápadů a upravováním těch nápadů k obrazu svému nakonec ty dobrý nápady zabijí. Jo? A, a, takže si myslím, myslím souvnáš, jako můj, můj recept je umět začas trochu povystoupit mm. a vlastně nechat ty lidi, protože e, pokud ty lidi to přijmou za svý tak potom jako najednou začíná vnímat, že vlastně ty lidi se chovají jako ve své firmě a ono vlastně o to, o to jde. Jo? Takže z toho mám radost, ale musím poroknout, že Petře ani u nás to není ideální. Vždycky. Ale to není nikde. Jsem nepotkal firmu, která o který bych řekl, že je ideální, ale zároveň potkal jsem firmy, které se snaží na sobě pracovat a firmy, které se nesnaží tolik pracovat. A já si myslím, že to je přesně o tom si říct, OK, nejsme ideální, ale snažíme se to řešit. Mimochodem, to, co jsi říkal, tak hezky popsal můj drahý kamarád Jirka Rozvařil, který jednou měl přednášku o leadershipu a říká, že úloha manažera není motivovat ale je přestat demotivovat. Jo, že vlastně jako spoustu těch, jak říkáš, těch šéfů do toho začne zasahovat a tím ty lidi demotivuje a někdy je to opravdu o tom je nechat. Mm -hmm. A velký že téma je svoboda v práci, tak jak se, jak se díváš vlastně vůbec na to, jako je, je potřeba mít všude svobodu, nebo jak to třeba řešíte ve skladu, jako tak, abyste měli spokojený lidi ve skladu. To je, to je velká otázka. Jsme řešili třeba tady s Tomášem Valouze Sika, tak jak třeba motivovat lidi ve skladu? Mm -hmm. My jsme o tom, my jsme o tom hodně diskutovali a mluvili, že vlastně to téma svobodných firem se objevuje hodně u IT firem, u takových firem, kde prostě, já nevím, jsou vzdělaní lidi v kanceláři a tak dál, ale je hodně málo příkladů z takových typických výrobních firm. A my opravdu z Onentoru Máme ten podíl teďka, nevím, jestli ti to řeknu úplně přesně, ale určitě více jak dvě třetiny vlastně zaměstnanců nebo spolupracovníků z Onentoru jsou vlastně v těch dělnických profesích. Jo, a tam je potřeba si říct, že skutečně jako mezi těma lidma je určitě hodně lidí, který prostě chodí do práce a v podstatě je pro ně důležitý, aby se tam nějak jako cítili dobře, ale nemají nějaký jako obrovský vysoký motivace o tom mluvit o hodnotách, který by to mělo vytvářet a tak. Ale v podstatě ty lidi jsou rádi, že jsou v dobrým kolektivu, jsou pro ně důležitý takový jenom v obyčejný lidský věci, jako jakože že ví, že je máš rád, že prostě na ně nějakým způsobem myslíš, že prostě nejsou, když jdeš kolem, tak se s těma zastavíš a tak a že to jako opravdu bereš upřímně jo? a tohle si myslím, že je někdy víc, že jako někdy zažívám, že takový ty poradenský firmy jako a ujáme workshopy a teďka prostě přijdou do těch firm a ptají se těch dělníků a prostě jak jste spokojení od jednečky do pětky a, a od jedničky do devítky a, a na škále a tak dál a teďka oni se na ně a neví, protože tohle jako není úplně to, protože oni si přišli vydělat a, a jako líbí se jim to, baví je ten produkt a tak, ale já jsem byl jako s tímto hrozně překvapený. my jsme v roce 2010 jsme udělali jako zásadní krok, jo. to byl jako její zlom, nám se taky jako hodně nedařilo, část tehdy produkce jsme dělali jako privátní značky do supermarketu a my jsme se tehdy rozhodli že vlastně den ze dne skončíme s prodejem do supermarketu. Mně to nedávalo smysl. Ty, ty smlouvy, které nám oni dávali, byly tak nevýhodné, že já jsem si říkal, buď to přesunu výrobu do Polska, nebo budu muset prostě zrušit všechny jako naše zaměstnance, a nebo nebo prostě musíme skončit a začít jako prodávat v maloprodejnách a, a lidi, který ocení tu kvalitu, kterou my máme. Jo? Protože my máme přímý výkup bylin od našich pěstitelů a sedláků, jim férově platíme daleko vyšší ceny, než když někdo dovede, doveze bylinu z Egypta jo? za nějakou třetinovou cenu a tak dál. No a tehdy jsme udělali takovou věc, že jsme říkali, ale my potřebujeme, se nám propadly tržby, tak my potřebujeme výrazným způsobem jako prodat hodně zboží. A tak jsme mysleli, že uděláme otevřený den z Nazvali jsme to Blínkový slavnosti a já si tady vzpomínám, že bylo nás 40 zaměstnanců. Já jsem říkal, hele, je nás 40, musíte dovést svoje přátelé, svoje jako, s, lidi, který znáte a sousedy, aby někdo přišel a aby jsme mohli trochu jako se odpíchnout a dát o sobě vědět, protože my jsme byli úplně jako neznámí. Hele, a na ty blínkové slavnosti přijelo asi 3,5 tisíce lidí. Wow. A my jsme ty holky, který Lepí etikety a nejsou žádní prodejci, nebo, nebo prostě, který nemají žádný obchodní školení, tak oni dělali ty stánky s těma čajem a dělali tam prostě tady, já nevím, ochutnávky bylinných čajů, ochutnávky dětských čajů. Jo? A teď o tom mluvili. A mluvili o tom, jak to děláme s těma pěstitelema. Hele, já, když jsem šel kolem, tak mě ukápla slza. Hmm. Protože jsem si uvědomil tu opravdovost. Jo? Oni hmm. mluvili v tom nářečí, oni neuměli jo? a dělali to, blbě podle obchodních dovedností. Ale my jsme za ten den prodali tolik čajů, co v celé České republice zajde na půl měsíce, jo? jo. A tehdy druhý den si vzpomínám, jak jsme udělali společný oběd, jak nás to tak šíleně nakoplo. Jo, a já jsem, já jsem najednou říkal, hele, jako to není o tom sem najmout nějaký super manažery, který nám to budou dělat, ale i i s těma to lidma dovedeš dělat velké věci. Jo? A vlastně viděl jsem, jak je hrozně důležitý to propojení mezi tím spotřebitelem, mezi tím zákazníkem a mezi tím člověkem, který to dělá. Jo? Protože je hrozně špatně, že v některých firmách nebo fabrikách jo, lidi šroubujou šroubky a zase to posílají dál, zase šroubujou šroubky a vlastně 20 let nikdy nevidí, toho nadšeného zákazníka, který řekne, wow, to je super výrobek. Jo? A myslím, že tady o tom propojení my jako často mluvíme. A i ten aspekt toho, že jsme v roce 2012 otevřeli firmu a začali k nám jezdit turisti a my jsme dneska turistický cíl, tak to pro nás na začátku byl jako velký dilema. Jo? Lidi říkali, hele, ale Jozef, teď nás všichni budou vidět, teď nás okopírujou. Jo? My vlastně ukazujeme dveře do kořán ty se do normální potravinové firmy nikdy nedostaneš. Jo? To je ta trochu opředeno tajemství, receptury, všechno a tak dál. Jo? A my vlastně, ty si k nám můžeš objednat, jo? přijdeš kdykoliv v sobotu, v pátek a tak dál. A vlastně dveře otevřený. A ono to jo. má, Petře, několik aspektů. Jo? Ono to má několik aspektů. Jednak ta firma musí být pořád jako připravená. Jo? To nejde si na něco hrát, jo? že by jsme něco jako tohle, protože teď pozor, teď někdo ne, teď to musíme schovat, nebo teď toto. Ty to musí dělat opravdově. A ta transparentnost si myslím, že je hrozně důležitá. Jo? I pro mě i jako fyzicky třeba jako je to takový signál do politiky, že bychom měli otevřít ty dveře, jo? skutečně dělat v našich firmách, v politice a všude ty věci transparentně. Hmm. To je první věc, ale potom jsem viděl, jak vlastně ty obyčejný lidi jako ve skladu, ve výrobě najednou viděli, že chodili ty lidi k nám a říkají: wow, vy to tady máte skvělý, tady to tak krásně voní, ta vaše práce je vynikající a ty čaje je výborně chutnají. A vlastně tohle dalo takovou energii, že vlastně jako ty lidi najednou poznali, že, že ti zákazníci, kteří přijíždí, že se jim to líbí. Jo? a tak najednou se vykouslí ten úsměv na té tváři. Jo? a o to jde, Myslím si, že hledat cestu, to spojení mezi tím zákazníkem a tím, kdo to vyrábí a zapojovat ty lidi, aspoň trošku, ono to vždycky nejde úplně. Ale jak jsem o tom mluvil, tak mě napadlo, že, že my když děláme konferenci třeba v Brně, tak ten náš tým, který normálně třeba řeší faktury nebo je na tom back office, tak vlastně tam potom jsou s těma lidma, že řeší ty lístky, že tam dělají ty uvaděčky. A vlastně se na to celý ten tým potom těší a pak na to všichni jako vzpomínáme, že jsme se tam potkali a něco jsme dělali společně. A tak je to vlastně, že bychom si mohli najmout nějaký jako profesionální tam uvaděčky, který by to možná dělali jako z nějakého pohledu jako dokonale. Ale je daleko jako pro mě jako lepší, když ten tým se spojí a dělají to ty, ty, lidi autenticky a prostě pak tam večer spolu někde tancujeme a za mě to je zážitek, který pak zůstane třeba půl roku v té firmě. No. Jasný, to je úplně vynikající příklad a myslím si, že firmy by měly hledat jako to propojení jo, mezi tím zákazníkem a tak, jak ty říkáš, možná i tou poslední uklizečkou, alebo prostě v té firmě, tak, aby uh, jako to protchlo to nadšení pro ten produkt a potom to má úplně jinou dimenzi. No. Možná otevřu těžší téma a to je udržitelnost. Já vím, že vy se snažíte podporovat udržitelnost, že hodně cestuješ po světě, že vidíš ty farmy uh, v těch jako státech, které už dneska jsou dotčený třeba nějakou klimatickou změnou tak uh, jestli bys tohle téma za sebe nějak schrnul, jak, jak, ho vidíš? Uf, uf, uf. Petře, to je, to je těžký téma. Vidím to jako velice mě mrzí, že právě tady u nás v České republice vlastně je to tak zadupaný do země, jo? protože já jsem část svého života prožil, uh, prožil, v německy mluvících zemích a tam samozřejmě jako je vidět, jak obrovsky promění tu společnost jako směrem klásce k přírodě, pokud i z vrchu politicky, jako detlák a skutečně jako je nějaká priorita těch zemí, že chceme být ekologičtí, chceme být trvale udržitelní. A my dneska vidíme, protože my jsme začali vlastně před mnoha lety spolupráci tady s místními ekologickými sedláky, který pro nás pěstují takový ty klasický český byliny, to bylo náš jako gro ale dneska máme projekty i na kafe nebo na, na, vůbec koření, to znamená máme nějaký přímý projekty jako v Tanzánii. Máme přímý projekt na kafe v Nicaraguji, teďka v Peru. A tam vlastně vidíme, jak, jak v, těch, v, tom pásu tom, toho, těch teplejších krajín, jak skutečně jako ta klimatická změna má radikální dopad na, na živobytí těch lidí, kteří tam žijí. Jo? Takže teďka jsme zrovna tento, tento půl rok jsme mluvili vlastně s naším farmářem v Nikaraguji, který právě, my se snažíme podporovat právě ty malý farmáře, který hospodaří na malý, malých políčcích na úpatí hor. Jo, to je právě totální protikla těch velkých monokultur, tak jak přišly ty nadnárodní firmy, které prostě vykáceli lesy a udělali monokultury, tak je hrozně důležitý, aby i v těch zemích třetího světa zůstaly ty malý políčka a tyhle lidi to obospodařovali, protože to je to, jejich, to je to jejich, původní živobytí. Jo. A oni mě říkají, káva tak jak kvetla dvakrát za rok a byly tam prostě jako stejný, jako sklizně, bylo tam tohle, tak najednou druhý květ zasychá, ta sklízeň se redukuje a pro ty farmáře to znamená zásadní výpadky v příjmu. A i když vlastně oni dneska pro nás pěstují vlastně v biocertifikaci ekologicky, to znamená, že dostanou férově zaplaceno, tak vidím, jak ty, jako kdyby kolem ty farmáři, jak skutečně začínají mít jako existenční problémy právě z důvodu výrazně nižších výnosů, který vlastně se promítají v důsledku s klimatickou změnou. Jo? To stejný vidíme v Tanzánii. Tam máme projekt na pěstování koření a to je taky moc krásný projekt, kde tam náš partner Kleopa Ajovu pospodařuje asi desítky malých farmářů. To jsou takový malý políčka v lesích úplně. Třeba dva hektary oni pro nás dělají dělají pro nás třeba z kořici, citronovou mm -hmm. trávu, pepř, kardamom, kurkumu, jo, kurkuma, fantasticky koření. Obrovsky. Velmi oblíbená, že jo, teďka. Velmi oblíbená a jako pro nás je to, my to dovážíme vlastně přímo od těch malých farmářů vlastně v nepomletým stavu a díky tomu, že si to vlastně meleme u nás jako v celým, tak ta kvalita je naprosto jako, jako úžasná. No a vlastně ten Kleopa se jednak, jako jim děláme poradenství, to znamená učíme je pěstovat ty věci ekologicky, pomáheme jim to správně sušit, aby to nemělo plísně, dostalo se to správně, jako kdyby v kontejnerech do Evropy, to znamená nějaký jednoduchý sušárny na bázi dřeva a tak, a tak z toho mám jako velkou radost. A to stejný, jo, tam jako když si jako uvědomujeme, že v těchto zemích, jako opravdu ty, ty oblasti sucha jsou, tak tam člověk jako vidí, že vlastně jsou konkrétní důsledky té klimatické změny, protože my tady zatím to nějakým způsobem nepociťujeme. Maximálně si nadáváme, že v Praze prostě musíme klimatizovat dvou měsíc díl než normálně. Ale to je tak všechno, jo, prostě temelín výroby... A farmáři energi. český, jako vidíš nějaké, jako určitě sucho, nebo tyhle určitě ty jako dopady? Velký problém, jako českých farmářů za poslední roky je, že jako my jsme měli takový ten pocit, že vlastně prší pořád, jo. Jakože vlastně je to teď super, že sucho je vyřešený a tak dále. Ale problém je, že prší jako v nesprávný moment, jo, protože prší zrovna, když se má sklízet. Jo. To znamená, že třeba my bojujeme s tím, že dřív prostě pršelo celý apríl, celý duben, prostě vláha do země a tak dál. A pak jsem tam trochu sprchlo nějaká bouřka v létě, jo? ale byly žně a byly dlouhé doby, prostě, kdy bylo tak, ale nebylo, nebylo, 40 stupňů na, na slunci, ale tak jako, tak akorát. No a teďka vlastně jako proprší celý léto, zemědělci vlastně téměř nemůžou sklízet, pro nás třeba u těch bylin, nám moknou květy, jo. to znamená, že třeba kvě, máme roky, kdy květy měsíčku, to jsou krásné, takový ty oranžové květy má šlány. Tak tím, jak pořád do toho prší, tak vlastně ztrácí barvu, je těžko to usušit a tak dále. Jo. Zase jiný roky jsou víceletý byliny, jako, jako má ta medůníka, který třeba mě, měli i tři sklizně, a teďka mají dvě sklizně. Jo? Takže určitě s tím zápasíme, ale samozřejmě je to nesrovnatelný, tak Ještě. jak v těch zemích třetího světa. Jo? Takže je potřeba určitě jako s tím to dělat a je určitě zásadně potřeba jako mluvit o tématu ekologického zemědělství. Jo? A to je věc, taky to mě mrzí, že vlastně tady v České republice máme hodně ekologicky obospodařovaných ploch. To je taky jako zajímavé, proč je někdo říkal, no máme tady jako procentuálně skoro jako v Německu nebo v Rakousku, jo. Ale tady jsou to jenom louky pastviny. Ty lidi to mají na to, že dostanou dotace, nechají to ležet ladem. Aha. Ale my potřebujeme ekologicky obospodařovaný plochy, které skutečně budou přinášet plodiny, jo. A já znám třeba na Moravě jako všichni zelináři, kteří dělají bio, všichni mají perfektní odbyt. Jo? Mají opravdu, je o to velký zájem, o ty lokální potraviny. A je potřeba, aby tohle se skutečně začalo jako výrazně, výrazně prosazovat, aby přišli mladí lidi do zemědělství, protože to zemědělství má takový hrozně důležitý aspekt, nebo je opomíjený. Jo? Já se často potkávám, Tady na různých těch setkáních, to jsou všechno inovátoři, technici, jo? vymýšlí, jak to prostě udělat. Ale nakonec to, co jíme, to potřebujeme, aby bylo blízko. Jo? A potom to můžeme dopravit, potom to můžeme synovovat a tak dál. Ale to vyrobené potřebujeme, aby bylo blízko. Jo? Máme teďka, myslím, že tři, čtyři roky zpátky vznikl takový krásný projekt Založilo to společnost Probio, to je jeden z největších výrobců biopotravin, taky skvělí lidi, oni jsou věseníká ve Starém městě pod sněžníkem, taky dělají exkurze, takže když tam někdo bude, může se tam zajet podívat. A oni udělali něk nedaleko od Čejkovi, zde máme firmu, udělali vlastně takovou, jmenuje se to Veselá biofarma. A taková modelová farma, kde se i vyučuje pro mladý lidi, jak vlastně hospodařit. Mm -hmm. A je to 300 hektarů, takový Pský, údolí. To je, to je velký, že? Velký. 300, 300 hektarů je, to je velký. fakt hodně. To už je fakt hodně. No. ekologicky. A my tam máme jeden hektar bylin. A my tam děláme vždycky takový jako bylinkobraní v létě. Ale to taky můžete přijet, jo? jo? <laughs> a tam eh, přijedou firmy, to se střídá, myslím, po třech dnech a vlastně dělají si tam třeba i jako Takový jako zkušební den, nebo jak se team building, jo, že spolu sbírají ty květy a to je krásný, tam se fotíš prostě v krásných bylinných polích. No ale proč to říkám? My se tam udělali ten hektar, funguje to výborně, jo, učíme tam vlastně taky lidi, který pro nás třeba pěstují byliny, jak to dělat, jak to sušit, můžou se tam přijet podívat. Naši zákazníci tam dělají ty bylinkobraní, takže si tam můžou vyzkoušet, jo, i s dětma tam přijet pro školy, je to úžasný. A já jsem jednou večer, jsme takhle už jako odjížděli s nějakou skupinou a jsem tam měl jako nějaký takové setkání a jel takový mladý pár s kočárkem. A zastavil se u nás a říká mě, vy jste tady, vy jste tady jako z té farmy? A já jsem říkal, ne, my tady máme jenom jedno políčko. A oni mě tak vzali za rameno a poděkovali a říkali, my vám musíme hrozně poděkovat. My jsme teďka si už tři roky dělali rozbory v naší studni a my máme po 30 letech kojeneckou vodu ve studních. A já jsem tak nějak jako řekl OK, tak jsme se rozešli a večer, když jsem večeřil, tak jsem to říkal ženě a říkal, tyjo, no to je super, to vlastně je konkrétní dopad, jo? to je něco, co vlastně se mění. Jo? To jsou příklady, které bychom měli jako posílat dál, to znamená, jestli toto se děje tak to může mít takovýhle dopady. Jo? Jako pár lidí se tady prostě jenom jo, seje špaldu, nestříká, udělá nějaký osevní postupy, údolí a bůh kojenecká voda ve studni. A možná jedna z mála kojeneckých vod na Jižní Moravě. Jo? Takže, takže z toho má velkou radost. No? No, tak ono tohle jde trošku proti tomu, jak to vlastně v tom Česku vypadá, že když člověk, když začne kvísta řepka a člověk vidí, že 50% Česka je žlutých a že to je monokultura, že jo, která ty, ty lány jsou prostě nekonečné a nejsou tam ty meze, že jo, není to nějak rozdělení, není tam pak asi ani biodiverzita nějakých, jako zvířátek. Tak jako, jak tohle to tenst mm, to změnit nebo jak tomu Česku pomoct, aby to nebyl jeden lán řepky? Ale já vůbec nevím, jo, protože. My, jak jsme na Jižní Moravě, když přejedeš v Mikulově, jenom ty dva kilometry, tak vlastně najednou uvidíš, když vidíš letecký pohled, ten obrovský rozdíl vlastně v té biodiverzitě těch polí mezi Českou republikou a Rakouskem. Jo. A tady si člověk uvědomuje, ale jak obrovský, jak obrovský zvěrstva nadělal komunismus vlastně tím scelením a s přetrháním vazeb vůči půdě. Jo. A já jsem teďka potkal několik mladých lidí a oni mi říkali, my jsme prostě dostáváme za hektar, máme nějakých prostě pár hektarů a dostáváme za to pět tisíc korun za hektar, jako že to je v nájmu v nějakým velkým lánu. A my jsme napsali té firmě, která to odbospodařuje, že si nepřejeme, aby se to naše pole stříkalo. Mm -hmm. Že to prostě jako nechceme, jo. A... A oni napsali, to není možný, to je vlánu a my tam nebudeme kvůli tomu vypínat postříky a tak dál. A tak oni vypověděli tu smlouvu a chtějí vlastně to nějakým způsobem takovýmto řešit. Samozřejmě tohle je extrémní, ale já si myslím, že jako v té České republice, já nevím, no, je to hodně pokřevený dotacema a dokud jako nepovstanou mladí nadšení farmáři, tak se to moc nezmění. Ale ono těch mladých farmářů přibývá a myslím si, že ty dobrý příklady táhnou. Takže já jsem optimista a vidím, jako kolik jako skvělých, krásných věcí vzniká jo, a na to nepotřebuješ moc, jako trochu půdy a myslím si, že to jako se bude měnit Takže že nakonec jako i určitá podpora toho ekologického zemědělství, pokud by byla na na nějaké vládní úrovni, pokud bychom si to vzali jako, jako za cíl, tak jsem přesvědčený, že bychom mohli udělat daleko větší kroky k soběstačnosti a, a daleko větší kroky k tomu, že by ta naše krajina byla krásnější. No? Hmm. Jsem zrovna dneska ráno seděl právě s Tomášem Valou ze Sika, s Martinem Hausenblasem a bavili Aha. jsme se o nějaké budoucnosti Česka a, mně prostě přijde, že jakoby, právě ta, jakási udržitelnost, tak že by měla přestat být jako s prostým slovem právě že poslední debata před volbama, kdy se, kdy se těch politiků, těch pěti hlavních stran ptali na Green Deal, tak všichni řekli jako ne, nic takového. A mně prostě přijde, že zrovna jako pro tu budoucnost něco takového, jako natchnout lidi zpátky k nějakému zemědělství, něco dělat rukama, dělat to nějak jako s nějakýma hodnotama, takže strašně může jako zlepšit i tu náladu v té společnosti. Jak to jsi říkal v tom Německu. Já si vzpomínám, mám příběh, já jsem byl v 16 letech na výměném pobytu v Německu, kde nás vzali na exkurzi na nějakou biofarmu. To u nás tenkrát vůbec nebylo asi, nebo myslím, že nebylo. A nám tam ukazovali, jak ty krávy se vlastně sami chodí dojít, když potřebujou. Jo, ty krávy evidentně vypadaly jako spokojeně a vypadalo to tak idylicky. A já to teďka to mám v té hlavě jako propálený, jako takovou jako idylku. Jo, bio, biofarma, no. Jo, jo, no. Tak uh, ty jsi říkal jako mladý, tak to je určitě jedna z cest. Napadá tě ještě, co by se, co by lidi, co nás dneska třeba poslouchají, tak jako jak tomuhle pomoct, nebo? No, není to, není to jednoduchá otázka. Já teda ještě k tomu, k tomu Green Dealu, já si uvědomuji, že teďka jsem nedávno byl v Rakousku a vlastně slyšel jsem tam takový jako hezký motivační takový motivační jako proslov člověka, který vlastně je v nějakém tom oborovým, oborovým setkání, co se týče Green Dealu a podpory zemědělství a potravin. A on tam jako mluvil o tom, říkal, jako uvědomme si, že Green Deal není jenom Náhrada nekonečného růstu to znamená to, co tady bylo, ale Green Deal skutečně znamená, že se budeme muset taky možná trochu skromnit. Hmm. A vlastně celá ta společnost znamená, že se možná budeme muset trochu skromnit. A já často o tom mluvím jako s firmama, který přijíždí k nám do Zonentoru a ptají se jako jak hospodaříme. A Oni jsou hrozně zaražení, že my neplánujeme růst. Hmm. Jo. Protože dneska jako jediný jako měřítko úspěchu je permanentní růst. mentalita no rakoviný buňky, jo? Mentalita rakoviný buňky, buňky je permanentní růst. Permanentní no. růst, to. Takže, no. jo, podnikáš, kolik rostete, Jozef, jo? Kolik, kolik budete růst příští rok? Neříkám, no. my neplánujeme růst, jako, no. my, jako, jednak u nás je to to, a to si myslím, že jako se musí možná jako změnit v té společnosti, že vlastně jako udržitelnost taky znamená Možná trošku omezit ten růst jo? a začít mluvit o tom, že ten růst možná není potřeba. Jo? My jsme teďka, jsme si bavili o tom, že budeme potřebovat ve firmě jedno větší auto. A tak jsme to nějak jako poptali a chtěli jsme, aby to už nebylo jako naftový, aby to bylo jako elektrický, to se nedělá, tak aspoň plug-in hybrid nebo takhle nějaká. A, a teď nám dali termín dodání 1,5 roku a teďka se jako ti kluci se zděsili, říká Josef, jako jeden na půl roku se čeká auto, jo. No. A, a, já jsem, nakonec jsme si řekli, no a? A děje se něco? No. Jako zboří to Zolentor, že nebudeme, tak prostě budeme o trochu si půjčíme, nebo tohle a tak dále. Takže jako, jako ta mentalita toho, že musíme teď všechno hned, rychle, mít, hr, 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 růst, 5%, 10%, 20%, nic se neděje, jo. A já si myslím, že vlastně ta příroda, vůbec ta pandemie, a já si myslím, že nám hrozně, hrozně chybí vlastně dneska, to si uvědomu, že dřív na vysokých školách se každý vysokoškolák nějakým způsobem byl šmrcnutý filozofií. Uh -huh. A že vlastně nám tyto pohledy hrozně chybí. Jo, možná Tomáš Sedláček to přináší trochu do té ekonomie, možná pár jiných dalších lidí. Ale toto třeba jako ta, vůbec jako ta mentalita permanentního růstu v podstatě nebude možná. Jo, protože ta, ona jde přímo proti udržitelnosti. Jestli, jestli tady prostě budeme více a více a víc vyrábět a zase prostě ty obrovský elektroauta a všichni je budou mít jako a ještě víc a čtyři a pět a šest, no. tak prostě to stejně nebude fungovat, jo. A může být Green Deal sebe lepší, tak stejně ty dopady na přírodu budou zase z nějakého jiného úhlu. Takže já si myslím, že to se možná bojí všichni politici a ti, kteří vedou říct, že nás čeká trvalá udržitelnost určitě, ale taky trochu se uskromnit. Jo? že jsme se vlastně máme dobře a i když se uskromníme, tak se pořád máme fantasticky. Jo? To je přesně ono. jakože že člověk za tolik věcí nepotřebuješ jako ke štěstí vlastně. Já třeba tady nemám ani televizi. Jo? Já jsem možná v tom ještě extrém, že jsem jako minimalista, takže ještě mě stačí deset stejných černých trik a jsem spokojený. Jo? Ale vlastně ta spokojenost není o tom jako hromadit víc a víc. To prostě ne. Jako ta spokojenost je o vztazích, o nějakých hlubokých zážitcích, ale není asi o tom mít jako každý e, rok nový iPhone, což je asi jedna z těch věcí, kterou dělám neudržitelně, OK, ale, ale, vlastně jinak mi přijde, že, že, prostě je to i o nějakým přerodu toho myšlení. Jo, že mm -hmm. možná Green Deal není jenom o změně zemědělství, ale možná trochu o tom, aby jsme se zamysleli, jak to chceme víc jako celá společnost. Mm -hmm. Máme u nás z pár mladých lidí nebo rodin, který nějakým způsobem se třeba vrátili z Prahy a vlastně na Jižní Moravu a začali tak jako zakusili si ten řekněme manažerský život a tak jako obloukem tam zdědili nějakou chalupu takže se vrátili najednou mají jedno, dvě, tři děti a, a mají svoji zahradu a tak dále a se, se s nimi bavil, tak říká Jozef my tady potřebujeme třetinu peněz hmm. jo, prostě my, my jako, a vidím to jako jak to tohle jo, teď jsem nedávno mluvil s pár lidma v Rakousku a, a, my jsme tam byli jako kdyby takhle z České republiky a ptali jsme se, kam jezdíte lyžovat. Říkají, my nejezdíme lyžovat. To už jako, jako, je potřeba jezdit lyžovat. Tak jsme se jako, se některý lidi na to dívali, aha, a že vlastně si člověk jako uvědomí, že jako ty lidi můžou být spokojený, jo. Oni, oni ne, že by neměli na to jezdit lyžovat, ale oni to nepotřebují. Vlastně dělají hezčí věci. A já si, hele, já si tady uvědomuju, my jsme, já už mám velký děti, 24, 20, 23 a 19. A když jsme vdávali, vdávali moji dceru, tak vlastně jsme měli jako i krásný večer a povídali jsme si, jo, vlastně o tom, a co, co to jako pro nás znamenalo a tak. A my jsme se ženou vzpomínali, že když jsme se vzali, my jsme vůbec nic neměli, a tak jsme potom stavili dům, měli jsme děti a těch 8 let, když jsme měli malí děti, to byl jak jeden rok. Jo. A neměli jsme peníze a všechno šlo do domu a tak jsme tak jako to jako nějak pitlikovali a potom jednou mě žena říkala, Jozef, ale nevím, že jako všichni, všichni byli u moře a naše děti ještě nebyly u moře. Jo. A já jsem říkal, no a ještě jako 20 tisíc tehdy nebo něco takového. jo. A, a tak jsme nebyli u moře a nakonec jsme nějak našetřili jo, těch 20 tisíc a jeli jsme k tomu moři. Jo, a tak jsme to byli a bylo to moc hezký a děcka si to užili a tak dál. A teďka, když tak jako vzpomínáme, tak ty děti, jako že jsme byli u moře, to tam vůbec nic neznamená. Ale oni vzpomínají, jak jsme spolu sázeli jahody, jak jsme spolu jo, stloukali krmítko pro ptáky, jak jsme, <laughs> jak jsme dávali budku nahoru na strom, jo, jak jsme uh, byli na třešních spolu, jak jsme to jsou vlastně úplně jako jiný věci. Který Takže nepotřebuješ to vůd k tomu moři, aby si měl zážitky. A já jsem chvíle. si říkal, Jasně no. já jsem si říkal, kolik mě to tehdy stálo, jo? Jo. kolik vlastně <laughs> se musel to urát. A vlastně z toho pohledu dnešního, to pro ty děcka nic neznamená. Jo? A o tom to je, myslím si, že jako ten velký tlak té společnosti, jo? vůbec jako na nás životní styl, je, je obrovský a proto si myslím, že je hrozně důležité, aby ten člověk, každý se, trochu odpojil jako od těch vnějších vlivů, a začali bychom být sami sebou. A potom si myslím, že jako budeme hledat věci, které skutečně nám budou dělat radost. A v tom, co děláme, najdeme věci, které jsou naším posláním. Jo? A když najdeme to, co je naším posláním, tak vlastně za sebou i necháme věc, která, která bude dávat smysl. A ono je to u každého jiný, jo? že jako dost často já jako vnímám, že jsou takové ty tendence, že lidi řeknou, je, on říkal tady to, budeme prostě tak, budeme dělat tady tohle, jo? teďka budeme tady, tady tímto směrem jdeme. Ale to není pro všechny. Jo? Já si myslím, že v tom je krásná ta diverzita toho světa a já se v tom jako setkávám a vůbec jako tak o těch hodnotách mluvím. Byli jsme na svý Lance, jo? třeba s rodinou a tam naši, naši pěstitelé jsou buddhisti. A jako úžasní lidi. Jo. A teď když, když jdeme s něma přes ten les, kde oni mají ty, ty koření pro nás pěstují, tak, tak tam všude jsou ty pijavice. Jo. A Aha. já jsem jako viděl, jak on mezi, mezi, tou, mezi těma prstama vzal tu pijavici a položil ji takhle na ten list. Aha. A to je živý stvoření. On to nechce zabít. Jo, a tak... Já jsem večer já jsme se o tom s dětma bavili. Já jsem říkal, hele, tohle je pro mě láska k přírodě. Hmm. Jo, to se máme co učit, jo? A vůbec si nedoval, A znám spousta jako přátel, který mám jako z jiný náboženství. Jo? Ale vidím to, jak jako se máme co učit, jak ta, jak ta rozmanitost je úžasná na, tým svět, na tom světě. Jo? A myslím, že jako ty lidi, kteří opravdu hledají hodnoty, tak vlastně mají v sobě i tu toleranci a dovedou vlastně čerpat z té studnice a dovedeme se vzájemně obohat. A ta, v tom je ta krása. No? Hele, tohle si myslím, že právě uh, si schrnul několik jako zásadních věcí jednak ta diverzita vlastně je hodnota nejenom pro zemědělství, ale vlastně pro všechno. Že jo? Jako názorová diverzita je vždycky dobrá, hodnotová diverzita, nějakým způsobem prostě přesně jako jiný kultury poznávat, tak ta moudrost se nachází mezi tím, že strávíš chvíli s buddhistou, pak jsi chvíli v Izraeli, pak jsi chvíli tam a naraz zjistí, že vlastně někde mezi tím je něco, co jako mají všichni společného. Mm -hmm. A potom za mě si snaběh teda na otázku e, osobní hodnot. Jo, protože já to tady mám poznamené osobní hodnoty, vždycky se na to ptám, tak ty jsi teďka k tomu jako zamířil k hodnotám, tak co bys ty popsal, že jsou tvoje nějaký jako hodnoty, které pro tebe jsou důležité? No tak Petře, to jdeš teda na hlubinu nějak. <laughs> osobní hodnoty, víš, pro mě to je vždycky jako takhle nějak jako veřejně o tom mluvit, je to, je to těžký, protože aby to nevyznělo tak, že člověk se jako nějak hlubí, ale Určitě u mě to byl jako nějaký vývoj. Jo? Vzpomínám si, že jsem prožil vlastně do svých 18 let v komunismu a, a tam pro mě jako tam se vyvíjely ta hodnota pravda a svoboda. Jo? A to pro mě hrozně moc znamená, protože jako i v mé rodině jsem to zažil a tak dál, že vlastně to, to jako je něco, na čem, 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 je potřeba stavět. No? Potom určitě člověk jako něčím prošel, tak další ta hodnota je rodina. Jo, tam, jako, tam, bych chtěl říct, že vlastně, když přemýšlím, co pro mě nejvíc znamenalo, tak my jsme, když jsem byl malej, tak i díky tomu, že táta nějak jako ztratil práci a tak dál, neměli jsme to lehký, tak jsme se několikrát stěhovali. A, a, bylo pro nás hrozně důležitý, že naše máma, když jsme byli malí, tak s náma byla doma jo a vždycky si vzpomínám, že prostě k nám vždycky u nás byl sraz, jo, přišli kluci, hráli jsme hokej, někam jsme šli nebo něco takového a u nás vždycky byly napečený buchty a ti kluci moji mámu milovali, jo, protože to, jako tohle a já jsem si uvědomil, jak vlastně ona byla hrozně důležitá, jo, že jako vytvořila to zázemí, jako že jako to teplo rodinného krbu, jo. A jak vlastně dneska, kolikrát o tom v práci mluvíme, jak vlastně ty, ten tlak na ty ženy je obrovský, jo? Že, že, to mají těžký, jo? že vlastně se trochu jako vyžaduje tady toto a zároveň vlastně jako kdyby to ta společnost nedocenuje, jako kdyby někdo, kdo je třeba pět let doma, tak už jako wow, on už jako Excel už má tři, tři updaty a už jako to neví a tak. Takže hele, rodina určitě a a já mám úžasnou ženu a vůbec jako teď zrovna jo, jsme uh, zůstali už tak nějak doma, vrče děti teďka se trochu rozjeli do světa už jo, a, a jedna dcera už je vdaná. Já mám dokonce vnučku, jo, takže jako víceméně už jako tak nějak syndrom opuštěného hnízda. Ale tak znovu a znovu jsem jí říkala, jsem vděčnej za to, že vlastně říkám, hele Zdenko, to je úžasný, že vlastně mě pomohla, když já jsem jo, ty, ty, hodnoty jako v sobě nějak jako neměl pro tu rodinu, že vlastně ty sně suplovala a pomohla vlastně vtáhnout do toho, aby, aby jsme ty, ty, rodině něco dali. Takže ta rodina určitě, no a potom další ta hodnota je vůbec jako láska k té ekologii a k té udržitelnosti, jo. že jako čím víc jako jsem nějak, ať už u těch sedláků v té přírodě s tím, co dělám, Jo, tak, tak, vidím, jak, jak, vlastně jsem žil hrozně, jak vlastně jsem jako v prvních 25 let života, jak jsem jako plundroval planetu. Já jsem vlastně začínal kdysi v reklamě, pracoval jsem v Míchově, lítal jsem po celém světě a jezdil jsem v Jaguáru a v Porsche a, a, dneska se za to stydím. Jo. Říkám si, jak vlastně tyhle věci byly, takže Petře, tak nějak se to vyvíjí jo? a vůbec nevím třeba, kam to dospěje, třeba si zase zvrhnu. Ale Já si myslím, že už jako ne, i, ale... I to hledání I těch to hodnot je, je jako, jako takový, takový silný silný pro mě a, a myslím, že objevuju i to, že ty lidi, kterých si skutečně dneska vážím, který něco dokázali, nechali nějaký otisk, tak je tam hodnota, o kterou se snažím, ale vůbec ji nedosahuju. A to je pokora. Jo. A myslím si, že pokora je něco, o čem by se mělo hodně mluvit a dělat to. Potřebovali bychom ty příklady lidi, kteří vedou, aby byli pokorní a aby dovedli jako naslouchat. A, a to je asi to je, to je, ta věc, která, které bychom se měli přiblížit. No. Ale pokud bych něco podepsal, tak je to přesně tady to, co řekl. Já to normálně mám na tričku pokoru, že jo? Dneska jsem si zrovna za tričku Aha, nevzal, abych to. neměl dva díly, to jsou stejný tričko, aby lidi neřekli, že nosím jenom jedno. Ale mám ho na tričku pokoru. A pro mě pokora přesně, jako je ten, ta protiváha toho, o čem se bavili předtím. Ty jako, jako uh, rychlým, rostoucím světě, který chce jako já víc, uh, a vlastně je toto jako sebestředný, že? Ten růst je i, i trochu sebestředný, po mně potopa, typicky prostě. Ale ta pokora, za mě je přesně ta moudrost toho si uvědomit, že jako nejsme ty nejdůležitější, že bychom měli myslet i třeba na, já nevím, tu přírodu nebo na jiné lidi, kteří nejsou na tom tak dobře a tak dále. Takže za mě pokora je úplně to jako špička toho ledovce. Ale zároveň přesně jak ty říkáš, jako, uh, je to vlastně jako strašně těžko dosažitelný, že? protože máme svoje ega, máme prostě každý jako, mm. je to možná taková celoživotní cesta spokorňování. Je to tak, no, jako je, je to cesta, no, a vlastně ty lidi, který nějak tak jako se zamýšlí nad tím vůbec jako nad, nad hodnotama a tak, tak, jako když se často s něma bavím, tak tak mluví o cestě. Že? A to je vlastně jako člověk nikdy není hotový a, a, jako vnímám, že, uh, že vlastně jsou dva typy lidí, jo, který nějakým způsobem zrají jako víno a ten druhý typ lidí, který vlastně ke stáří zapštne. A my jsme si, my jsme si vlastně, uh, my jsme čtyři kluci u nás ve vesnici a my se střídáme a chodíme jako navštěvovat staré babičky, které nikoho nemají. A jednou za měsíc to vyjde, v neděli to v A nějak jsme si, když si to vzniklo, jako takový nápad, ještě jako jednou jsme jako byli hrát na Vánoce, protože já hraju na kytaru, že teda přijdeme něco zahrát, a takže jako tohle děláme. A já tam jako u nich čerpám obrovskou moudrost a všiml jsem si ty věci, že vlastně ta spokojenost u těch, u těch starých lidí plyne z toho, že se stávají vlastně dětmi. Mm -hmm. A že jim vlastně stačí hrozně málo. Mm -hmm. A musím ti říct, že já, když odcházím, jako tu jednu babičku mám hrozně rád, jo. Jmenuje se Filuška. Je z naší vesnice, řeknu to tady. A já, když ní odcházím, tak to je jako, kdybys, jako kdybys byl, já nevím, u toho nejlepšího psychologa, nebo něco. No, Ona vlastně... Já vždycky přijdu takový jako radostný a žena se mi ptá, co jste povídali. A říkám: já vlastně nevím. Mm -hmm. Ale být s tím člověkem je vlastně úžasný. A připadne mě, že vlastně čím jsou ty lidi starší, tak se stávají dětmi. Že? A když jsem četl, že v Bibli se píše, že pokud nebudete jako děti, nevejdete do Božího království, jo? že tam takový citát. A tak se mě to spojilo, že vlastně bychom se měli stát s těma rýzíma dětma, jo, zpátky. Jo. A kolikrát jako, se o tom bavím s lidma, co fakt se teďka věnují dětem a máme ve firmě hrozně moc skvělých mladých tatínků. Mně se to hrozně líbí. Oni spěchají domů za dětma. A oni mi říkají, hele, ty děti nás proměňují. Jo. A to si myslím, že vlastně je takovým jako hlubokým příkladem i pro nás manažery, jo, že máme furt tako, takový ty facelifty, aby jsme jako vypadali a co řekneme a jak budeme se tohle a s kým se stýkáme a s kým tohle a kolik nás kde... A to si myslím, že jako by jsme se od toho mohli měli učit, jo? protože ty lidi, kteří jsou fakt moudří a jsou staří, tak paní Filuška mě teďka naposledy říkala, víš Josefe, já už se vlastně těším, až zemřu. A to je hluboký. Jo? Toto, když někdo řekne, tak vlastně splnil ten svůj úkol. To je strašně tak? silný, no. no. Taková vyrovnanost, že jo, no. prostě, že totální, jako čistá jo. vyrovnanost, protože co víc než, no. než přijít vyrovnaný se smrtí, jo. Ale to už hodně filozofujeme, no. pardon. No od no to, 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 <laughs> toho jsme tady. <laughs> <laughs> od <laughs> z toho jsme tady, dali jsme si čaj, že jo, tak. <laughs> Mimochodem je vynikající. Tak jo, to jsem moc Já opravdu klobou dolů, já jsem si to tady vychutnal, tak dobrý japonský čaj jsem dlouho nepil. Super. Hele, když jsme začali filozofovat, tak já se vždycky na závěr ptám otázka smyslu. Tak mě by zajímalo, co tvoje nějaká unikátní životní zkušenost, podnikání, prostě práce v zemědělství, takže prostě, jak říkal, prostě spoustu lidí dneska někde řeší nějaký inovace, něco. Mně se to zemědělství líbí v tom, že je takový jako rizí, že je takový jako zpátky k té přírodě. Tak mě by zajímalo, co tahle tvoje unikátní životní zkušenost poodhalila, že by mohl být nějaký smysl života. Potaž moc nějaký tvůj smysl života. Wow, wow. Petře, Petře, to neřekl, <laughs> že to bude takhle. <laughs> no, no je to, je to nadlouho, no. Je to nadlouho, kdyby jsme tohle měli probrat. Ale kdybych to měl zhrnout, hele, pro mě byl jeden zásadní zlom. Já jsem v roce 2015 se svým synem uh, měl uh, letět do Barcelony. A nakonec díky mé ženě jsme to tři dny předtím stornovali. A vlastně já a můj syn jsme měli letenku do vlastně, letadla German Wings, který ten německý pilot navedl do skály wow. uh, v Alpách a nikdo nepřežil. Jo, to bylo v roce 2015. A vy jste tím měli letět? Jo, já a můj syn jsme tím měli letět. A no. Já jsem vlastně, když jsem si potom dělal pořádek v e-mailech, já jsem se to dozvěděl až týden potom. Aha. Tak jsem zavolal ženu a říkám, hele, ty, my jsme měli ty letenky tady do toho. My jsme to stornovali, jo. Já se, my jsme se kvůli tomu předtím pohádali, protože jsem všechno měl jako, jako zařízený a tak dále. A tehdy jsem přisedl a e, musím ti to tady jako kdyby říct, jsem si jako představoval, že co by vlastně nastalo, kdyby se to stalo. A teď jsem si představoval, že vlastně je to sezení vedoucích zonentorů a moje manželka tam přinese parte a tam je Josef Bořáček, zemřel v letadle, tohle udělal třeba spoustu dobrýho, nebo neudělal, já nevím, a tím to zhasne. Aha. Jo. A teďka jsem si říkal, co vlastně by to bylo. A to mě, jako tahle zkušenost, jako tě vede úplně do hloubky vlastně toho, proč jsi vlastně tady, jo? A jestli jako to, co děláš, jestli to má nějaký smysl a tak. No a takže jsem jako o tom hodně přemýšlel a říkal jsem si, předtím jsem si vždycky říkal, jo, takže jako rodina a věnovat se dětem a zanecháš po sobě jako dobře vychovaný děti a další a, a tak dále. Tak jsem si říkal, možná není smysl života za sebou nechat tři děti a uhlíkové stopy trochu. Aha. Možná i trochu něco víc. A pak jsem Šli jsme se ženou do Santiago de Compostela, takovou jako pouť. A tam jsem potkal spousta zajímavých lidí. A mimochodem jsem tam potkal člověka, který taky vlastně se zná s tím Abbé Pierre. A on měl takový, jako kdyby, takový citát. On se věnuje ve Francii bezdomovcům. Mm -hmm. A tam bylo napsaný život je trocha času, který nám byl dán proto, abychom se naučili milovat, abychom jednou mohli prožít život s věčnou láskou. Hmm. A podíval jsem se na ženu a říkal jsem, tohle je smysl života. Hmm. A tak jako nějak tak v duchu si říkám, je to možná hodně hluboký, že to tady takhle řeknu, ale je to jako osobní, takhle to mám. A Rád bych dospěl k tomu tak jako stařenka filuška u nás, hmm. abych mohl říct vlastně, když tady zítra nebudu, tak se vlastně vůbec nic nestane. Tohle je strašně silný. Jako to je strašně velká myšlenka, no. Takže tak, Petře. Ano. Žít <laughs> tak, aby kdyby tady člověk zítra nebyl, tak se vlastně no. zase tak nic nestalo. Tyjo. Mhm. Hele, ty, Jak jsme mluvili o tom letadle? Já o tom jako docela často mluvím, ale možná to by spolu jsme se o tom nebavili. Ale já jsem taky jednou letěl letadlem, který musel nouzově přistávat. A nám začal hořet pravý motor, vybouchnul a museli wow, jsme nouzově přistávat. A vlastně jakoby pro mě to byl taky jeden z těch jako zlomových zážitků, tak jako top 3 zlomových zážitků života, když já koukám z toho vodínka, jak z toho motoru lítají skry. A vlastně jako. Že jo, krve by se se mě nedořezal, protože prostě jsem si říkal, tak a teď tady možná skončím, nebo to. Tak uh, tyhle momenty, jako konfrontace s tou smrtí, nebo vlastně vůbec koncept té smrti, jak to říkala Filuška, že jo, jako, uh, tak já vlastně tím, že už jsem si tím jako prošel, tak já se vlastně dívám na každý den jako na bonusovej. Vlastně tím, že jsem jako tenkrát říkal, tak jsem mohl umřít, neumřel jsem. A vlastně jako teďka ten každý den je takový jako navíc. A každý ten den navíc se jasně jako počítá. A já si dělám jako takový ty čárky pomyslný a ještě jeden den navíc a ještě den navíc. A možná vlastně to mám jako podobně, že kdybych zítra umřel, tak vlastně jako jsem prožil strašně krásný život. A nemůže to být zítra, může to být pozejtří nebo ještě den potom, ale, ale já se aktuálně soustředím na ten jako ještě aspoň jeden bonusový den. Jasný, jo, to, je, to, to je skvělý. My jsme, nedávno jsme měli vlastně takové takový setkání vlastně s týmem vedoucích jako u nás o mentoru a zjistil jsem, že vlastně každý z nich je pro mě jako originál, jo, že takovýhle příběhy by mohli, mohli vykládat a že vlastně tím, ten tým, který vedeme tam u nás o mentoru, takže spojuje ta láska k přírodě, ale i k těm hodnotám. Jo, a to si myslím, že je hrozně důležitý, že vlastně jako najít kolem sebe lidi, s kterými ti bude dobře. Jo? A myslím si, že tohle je hrozně dobrý. Jo? Nedávno mě zval nějaký člověk a říká, ne, nechceš tam jako se věnovat jako tam přednášení a dělat tam to a to a to. A já jsem říkal, já jsem tak rád mezi těma svými lidma, jo? že prostě když přijdu mezi ty lidi, já je fakt jako, mě to, mě to, tam fakt baví, jo, a jako by mě to chybělo, jo, kdyby se člověk jako k tomu vzdálil. Ale třeba člověk jako najde zase, jako se posune třeba v životě dál, ale myslím, že když si najde ten svůj dolík, tak nakonec uh, jako může udělat hodně dobrýho v tom svém okolí. A myslím si, že spousta lidí dneska jako, jo, má takový velký jako ideál, jak změní celý svět, jak změní elektromobilitu a tak dále. Já si myslím, že není, důležitý změní celý svět, ale místo, kde žijeme. To je, si myslím, ten, ta podstata. No. Hele, díky moc za krásný rozhovor. Moc si toho vážím. Jo, děkuju. Pro vás, kdybyste někdy měli cestu kolem Čejkovic? Čejkovic. Tak se zastavte do Zonentoru a můžete se podívat i na exkurzi, protože pro mě to byl opravdu zajímavý zážitek vidět to, co o čem Josef dneska vypráví naživo, že prostě oni se tam všichni tykají, že jo, všichni se znají jména mávají na sebe, je to opravdu jako hezký zážitek i vidět, že firmní kultura není jenom o prostě firmách z Prahy, který se snaží, já nevím, mít jako svobodnou firmní kulturu, ale že to je i vlastně v té výrobě, že to jde vlastně v tom jako, jako hardcore práci. A Jestli vás rozvor zaujal, budeme moc rádi, že budete sdílet, šířit tyhle myšlenky. Partnerem byla firma z Ostravy Reynet, která dělá český siármko. A já se těším u nějakého dalšího dílu. Mějte se krásně. A ještě jednou, Josef, fakt si to moc vážím, že jsme popili dneska čaj a trochu jsme pokecali. Díky, díky, díky. Díky moc, ahoj. <laughs> ahoj přátelé, díky, že jste ten díl s Josefem Dvořáčkem sledovali. A partnerem dílu byla česká společnost Reynet která je z Ostravy a dělá nejoblíbenější český CRM, -ko. my s ním dlouhodobě spolupracujeme. A jako drobný bonus, tak pod videem najdete odkaz na kurz, který se jmenuje Salesmeister, který jsme společně s Reynetem udělali. Je to kurz obchodních dovedností, který je úplně zdarma. A druhá věc, Rejnet se snaží budovat svobodnou firmní kulturu a je tam odkaz na jejich příručku přežití, což je jejich takový kodex, který to jejich firmní kulturu popisuje. Já se těším u nějakého dalšího dílu, mějte se krásně, ahoj.